Zdravím všechny pařany, kteří se dívají na můj kanál, zdraví vás Fimlar a vítejte u další epizody našeho Zubájo 3D World. Šupneme dovnitř, akorát musíme udělat jednu strašně důležitou věc. A to je, že si vezmeme píčku. Za chvíli zjistíte proč. Aj, jenom stovka. Tak, nejdřív si skočíme pro tuhle první hvězdu. Budeme trošku víc spěchat, protože nemáme tolik času. Takže bych nechtěl, ale... Tak, super. Hele, tady nějaká trubka. Jenom kvůli prachům. Hele, králíček. Králíček, pojď sem. Kde je, tamhle. Ty králíku hnusnej. Já nemůžu vyskočit z toho. Aha. Hej, králíku! Sviňáku, vrať se. Hej, normálně to je hajzlík. Rychlej, jak průjem, no proto. To asi nestihnem. Tak, tady máme stempku právě. Sprintujeme sem. Asi nestihnem, to chcípnem, my chcípnem. Když tady bývaj taky jako časy, jo. Hele, je tu. Ještě jeden, no tak, snad no. Uf. A hele, my už jsme na konci. Tohle bylo strašný. Takový časový pres úplně. Máme to. No mňau, no, onda. Tak, dobrý, a už se s ní zase rozloučíme. Hele, jinak bychom ji asi nedostali. Překvapivě, že jo? Tak jo, nedám jí to. Super. Hele, my tam máme zlatou vlajku, ale zapíč teď. A to je asi úplně jedno. Hele, tam máme nějaký šmejdál, ještě tady máme boxík. Tak, mizím. Ten zadek. Tak, šup. Jdeme ho zabít, je to miniboss? Kamek blockade. Počkat, nestihl jsem to. No tak bude. Tak je zabije píč, no. Výborně, trefili mě, ano. To mi šlo. Tak, dobrý. Super, ale já už ji nechci. Ty Mália. Mama, tak, já chci to radši víc, ta latéra. OK. Rozbit si hubu. 3, 2, no, míš. Tak dostal ty ještě. To uholí. Tak. Máme to uložený, já zkusím ještě vyměnit. Čup, jestli to jde. Asi ne, musím až potom. Tak šupneme dovnitř a hned si připravíme Bčko a jdeme na... Maria. Okidoki. Ano. Ty, kde to jsme? Tady ten krab je dobrý, ale... Počkat! Co se tady schovávalo? Vylez, žabičko. To je peněženka. Nic. Nic tady už asi není. Tak jo. Tak jdeme z dolů. Jej. Tam nahoru bychom se možná... Hele. Aspoň něco. Tam nahoru bych se ale měl podívat. Počkat, tak, tady. Tak. Já se tam půjdu podívat samozřejmě. Stejně divný, jak to může ohnivý pod tou vodou hořit. Já ničím kytičky? To jsem hajzl. To jsem nechtěl. Tak, vezmeme si číču.
děkuju. Vylez nahoru. Tak nic není, jo. To bez vás, tak ale máme Číču. To určitě nikdy nic neskazíme. Tak, co tady, hele, tady nějaký kroužek. Yeah. Co tady? Nic. Tady máme nějakou, jo. Yeah. Nech mě rybo. Co tady? Jo, to vošklivá ryba. Tak, hele, tady? Ne, tady to ještě není, to kousek jen koukám. Tyjo, to je tak strašně pomalý. Tak, tady musíme počkat. Není tady. To má první hvězdičko. Prásk. Hej, cože? Takový vrak. Hele, čas. To se hodí. Vzhledem k tomu, že se tam chvíli vraceli. Tady nic ne. Super, to by mělo zase tak vadit. Zabiju hezky. Tak, tamhle dolů se můžeme někam dostat, to nevím jako jestli úplně. Tak se, no to nevím jak bys to udělal. Stemka. Jo. Tady se toho trošku bojím. Jo, povedlo se. Tady máme secret pipeku, do který se musíme dostat. Tady je to moc pěkný. A samozřejmě všechno chci. Je, ono to sbírá, když do toho střílim, jo. To je uchylný. Ne. To jsem nechtěl, vylez. Vylez, tak, super. Tak, a hned tady. Oh. Vylezem nahoru, tady máme pipu, která nás vystrká tady dlensk k poslední hvězdičce. Tak tady úplně v pohodě, prostě veget. Tak, jdeme dál dolů, hele, tam byla pokladnička. Ne. Se mi chce, takže sorry, ale... Ne, tak jsem tím ztratil ten zvoneček. Protože mám zase tuhle hovadinu. Dobře, no. Dobrý, no. Hele, jsme zase kočička. My jsme, ne. Teďkon jsme měli vlastně ten blok i s tou kočičkou na sobě. Ah, no jo, no, co se dá dělat? Má to ukázat a říct, že hele, bacha, mám kočičku. Tyjo, ryba. Ale už se nám to plní, plní se nám to hezky. Nahodu, já si myslím, že jo. Tak. Čup, čup, čup. Bum. Tak, a tady jdem... ...tohodle. Oh, ne, nejdem. Jdeme si pořádně zapařit. Jdem pařit. Uf. Jsem zvědavý, kolik vyhrajem teď. Minimálně je 10, takže... To bylo vedle. Tak 100, to je život, to je bezva. Spočítejte je. Ne, už nemusíte. I když zase tam jakoby ještě jsou ustřihlí na hoře. No, kdo ví. OK. Mizíme sem.
Není tady něco? Hele. Jak to? Co to je? Poslou podívat. Je, yeah, one up. A vidíme i, jak vypadá ten level. To je hezký. Taková hovadinka pěkná. Zpestření, táhneme sem. Mount Must Dash? Cože? To zní jak mustáš. Jo, to je závod. Slyším normálně hudbu od ze Sonika. To jsem nestihl. Počkat. Uá, hele. To asi dajem. Takže musím tam dolů, jasně. Nesmím být šikovnej. Akorát nesmím být šikovnej. Tohle se blbě běží na analogu. Takže já budu používat ty čipky. Výborně. Takže i šipky jsou už moc šikovný. Tak. Dopadlo to dobře. To jo. Je tady něco? Ne? Co škoda. Hele. Ušel jsem mi zase tato. To já s tím asi můžu běhat. Super. Tak, tady musíme opatrně, protože tady máme secret boxku. Musíme chytit tohohle králíka bláznivýho. Ale nevím, jak ho mám chytit. Jo, chytil. Prosím, ne! Výborně, tak příště. Co se dá dělat? Tak, stempku máme. Můžeme projet, tady pro jistotu, nevím jestli, já to myslím, že můžem. Stejně to nemáme kočičku, takže je to jedno. Oni nám tady ani nedali kočičku, když nad tím přemýšlím. Tak, ale aspoň máme tohle, když už nic jiného. Každopádně je zvláštní, že nám nedali kočku. Nikde. Protože bez kočky se tam nedostanem. Že budu muset někde užrat kočku, jo. Tak, dostali jsme králíčka, hajzlíka, mošklivýho, teda nedostali jsme ho právě, to je škoda. Tak já tam ještě vlezu. Uvidíme, jestli tam bude kočička, stejně budu muset králíka chytit. A nevím, jestli se mi to úplně povede. Tak jdeme na zpátek. Na to bláznivýho králíko dloně. Puf. Tak. Možná může být třeba tady, že jo? Ahem. Takže, ano. Teď nemusím aspoň spodem. Tak, můžu tady, v pohodě. Koupat v pohodě, no. Tak, jedem, pokračujem. Sprintuj, Čičo. Tak, jsme tam. Pojď sem. Tak, super. To můžu taky vzít, když už tady jsem. Excellent. Po profi tohle. Po profi. Tak. A to neznamená, že to ty dám. Jo, tady na tom nebylo zase tak nic těžkýho, myslím. Hm,
a je to tak dobrý, tak na druhý pokus jsme to zvládli. A ještě jsme kočička. Tak. Tak, dobrý, skoro 78, dobrý. Tak, tohle byla 3 šestka, myslím, tak teď půjdeme na 3 pětku, protože jsme ji přeskočili, já se nechtěl sem pak vracet. Tak, a to je tady. Co to je 3 sedm? No tak co se já dělá, když už jsem to začal, tak to dojedu. Tak. Tady je teďka problém, že budu hledat ty zelený hvězdičky plně na náhodu. Takže uvidíme. Možná to vyjde, možná ne, kdo ví. Co je tohle? O, oh, vozítka! Nech mě, čmeláku. Co to je? Hele, one up a další. A on mi spadnul. Do vody radši nejdu, to se bojím. Ne, to jsem nechtěl. Ale tamhle je někdo. Je, zase tady máme kasičku. Tak, hodná. Tak se porozvídneme, jestli někde něco nevidíme. Tamhle se máme dostat. Wow, tak to je hodně daleko. Tady nic není. Tamhle ten podopád se mi moc nelíbí. Nebo můžu do vody? Jo, asi můžu. Vrať se. Tak dobrý, takže můžeme do vody, to je docela dobrý, jako. A mě vědět, je to dobrý. Hej. Hej, to je dobrý. Já jsem říkal, že se mi nelíbí tento vodopád. Koukám, že... Může se mi nelíbit, ale nic v něm není. Chci zautočit nebo co? Trhni si. No hlavně já nevím, jak se dostanu. Dá se vyskočit na to? Asi jo. Jo, dá. Tak děkuju, jste hajzli. Tady taky něco je. Nesmrtelnost, jo. Tak možná na tyhle. No tohle mi docela šlo. My jsme to nemuseli znovu přeměňovat, ale mohli bychom se podívat někam s kočičkou. Třeba tady nahoru. To taky ne. Tady nic, ještě se budeme doprojít. Tamhle nahoře by mohlo být vlastně. Jak jsme tam měli ten one up. Tak tam asi ne. Takže nic. Tady s kočičkou se dají dělat docela dobrý věci, koukám. Tak. A jedem. Ej, vrať se, stůj. Tak asi ne. Doufám, že je to správně. No, uvidíme. Maximálně ne. Jej, cože? Hvězda, první hvězda. Jo, mám radost.
Mám dobrý radost. Jo, ono to dělo až dolů. Tak, další život. Checkpoint. Co vy děláte tady? Jo, vy se i hejbete, no, z toho, co jsme dělali. Ne, tam nic není. Ježiš. Ne. Aha. Nevadí, no. Jo, oni nemůžou tam tudy. Tak, zase se vezmem do prčic vedle. Vezmem si kočičku. Pro jakože možná... Ne, tak taky ne, máme dost málo času. Jo, aha, my můžeme tady rovně. A my bychom měli dokonce rovně. Hele, tamhle byla. Viděl jsem ji. Jej, ano, výborně. Aha, trefila mě, no jo, co se dá dělat. Já to zkusím. Ty vado, ne. Protože on jak tam udělal tu pózu, tak já myslel, že bude pokračovat, ale ne. Tak aspoň víme co, kde a jak. Taky dobrý. Máme dost času díky tomu. Tak, tady dostaneme zase ohnivýho Mária. To už víme. Prosím. Dobrý. Tak, pokračujem. Ani jsem si nevšiml popravdě, koliká ta hvězdička to byla, jestli to byla třetí nebo druhá. Fakt jsem si nevšiml. Dobrý. Tak tohle. Třetí. Takže jsme někde vynechali. No jo, no, co se dá dělat, nedá se svítit. Hele, tady něco. Aha. Tak dobře. Dobře. Já už se vidím, kde je ta hvězdička. To trošku bylo vidět. Úplně mimo byla teda to, ale... Snad... To nějak zvládnu. Čeká, půjdem sem a skrčíme se. Hahaha, je. Yeah. Zvládli jsme to a... Teď se mi to otočilo vlastně jinak, koukám. Na časování. Ouch. Tohle je riskantní hodně. No jo, no, ale musím to udělat. Tak, aspoň víme ale, kde jsou všechny hvězdy. A i stempka. Ne, já jsem ji nevzal, ne. A on to nevadí, koukám. Co šlo? Tak. Jak se bojí? To je správný, má se bát. Tak.
Nemůžu jim rozbít hubu tímhle, s tou střelou. A on občas prostě střelí, občas ne, no. Ne. No bo jako takhle střelit je můžu, ale mi to na nic. To možná stojí i za to se nechat obětovat, když tak. No i když, no. Dobrý, dopadlo to dobře. Tak, tam dole je stempka. Ne, do prčic, ne. A, tam vlastně se můžu zastavit, ono to nespadne. Blbno. Už blbno! No nevím, co děláš ty, tak se tě radši ani nedotýkám. A, šup. Jinak když nesprintuje, jo, Mario, tak je brutálně pomalej. To je strašná lama. Tak, šup. Tam je ta bláznivá hvězdička. Chuj. Tak jo, takže tady normálně půjdeme nakonec, nebudeme nic vymýšlet. Já navíc tady můžu zastavit, takže... Tak, jak to cuklo? Je tak hnusný. Ne, to si děláte prču! Příště. Příště, to už fakt ne, tohle. Potvoráci ošklivý. Ten timing byl dost těžkýnk. Tak dobrý, takže... našli jsme sice hvězdy, ale nemáme zlatou tu bláznivou vlajku, ani červenou jenom, jo. No jenom, ona je to dobrý, ale... Tak, každopádně já vám moc krát děkuji, že jste zhlídli tuto epizodu, já doufám, že se vám líbila a uvidíme se u dalších. Takže se mějte hezky, zdraví vás, Fimlar, a čau, čau!